Máš a turan! Čumíš, víš? Možná ho, si pojď dej k tomu po zápasu. Paší tam ho prohrát. Kuka, on je to studenta, ne? Nikito! Narazová! Zadáváš tady jak pitomej. No ho vyším. Jojo. Tak ho vyším. Jojo. Když trošku je vyhodil. Zahoď tu píšťalu. Hoši, píšťalu zutí. Jako fotr. Hej, dva zali. Na hovno. Počkej, nečovej! Nečovej! Čili!
připravil na ten bude. Thank you.
Marčaň, kdo to tam byl? Pojď! Podle mě to tady okolo 90 mm spadlo, 90 mm. To je dobrý, až to je to potřeba, ale to stačilo. Dobře pivo. Výborně. Hej, na ben! Zále, Charlie! Blbě hozený, jasně, já jsem taky. Co? Ahoj. Z toho nikde tě nemáš mohu. Já jsem tak asi měl dost. Hej! Máte srádku, rádku! Kde to má? Tady to nevypadá.
Dobře pivo!